Já ho stopnu. To je podle mě návrat z toho po přerušení. Na pozici 2. Uvidíme ještě, až ten další krok bude pokračovat. Tam ale musíš to tlačit, to zmáčknout a chvilku ho držet. Jo, dobře. Ne, to ne, on zase doběh ten pohyb si myslím. Tak. Jo, a jede na trojku. Já bych chtěl, já ještě jednou stopnu. No. Tak to ho stopnu.